Já jsem si říkal, nohy zlámaný. A ty vole, ty jsi super! No, Kuba! Žerby? Vy tady hodí ke chlapy! Ale my tady máme hrubý hlad. No jo, jaká se ještě nenajedla? Ona je někde ve vaně, víš? No. Michal mi vzkazuje, ne aby jsme vykrmovali Jarušku. A kde se stojí? Tady se stojí? Pojď, já ti ukážu. Pojď, ty už tady filmuješ. No počkej, no. Pojď, my tady...